Mňau lidi. Dneska jsem na podvýboru pro bezpečnost a obranu mluvila o reformě zákonu NIS, takzvaných Network and Information Systems, tedy síťové a informační systémy. Zjednodušeně se ale směrnice zabývá kyberbezpečností. Já jsem zpravodajkou za Evropský parlament a tak s vámi chci sdílet, cože to řešíme. Tohle nařízení nutí členské státy, které nemají dostatečně silnou obranu proti kybernetickým útokům, například ze strany Číny, Ruska, Severní Koreje nebo Iránu, aby si vytvořili základní úroveň zabezpečení v rámci svých států. Vzhledem k tomu, že se kybernetické útoky neřídí hranicemi jednotlivých států, je v dnešním propojeném globalizovaném světě zásadní mít evropskou legislativu, která umožňuje společnou reakci na kybernetické útoky. Mnohem víc odvětví se digitalizuje, připojuje k internetu a proto je potřeba je obzvlášť chránit, protože mají zásadní význam pro naši bezpečnost. Mezi takové sektory, které ten nový návrh rozšiřuje, patří třeba veřejná správa, vesmír, výroba farmaceutických produktů, což samozřejmě souvisí s pandemí koronaviru, nebo správa vodních a odpadních sítí. Těm by se tedy také mělo dostat celounijní ochrany. Já zpracovávám celou reformu a podněty od kolegů, tedy pracujeme hlavně na zvýšení naší společné schopnosti bránit tyhle kritické systémy před rozsáhlými útoky, které by na nás mohly směřovat. Osobně se ale také zaměřuji na větší využívání open source softwaru a dalších bezpečných alternativ k naší současné závislosti na několika velkých poskytovatelích bezpečnostních služeb. To je tedy zatím všechno k NIS. Pro další aktualizace mě sledujte tady, na Facebooku, Twitteru nebo kdekoliv. Zatím se mějte.